Ve středu 12. dubna se studenti gymnázia KV Raise setkali v MFC s Petrem Machem, poslancem Evropského parlamentu, předsedou strany Svobodní, ekonomem a vysokoškolským pedagogem. Během besedy debatoval se studenty o Evropské unii, o negativech ve fungování Evropského parlamentu a dalších institucí. Během rozhovoru padaly úvahy, zda je možné Evropskou unii reformovat, jakou má alternativu, o peněžním toku do unie a z ní a zda má Evropská unie vůbec smysl, popřípadě pro koho. V multifunkčním centru se hovořilo o možnosti rozhodování v referendech. Na řadu přišla i úvaha o vystoupení Velké Británie z Evropské unie, která neznamená, že Velká Británie opouští Evropu. Naopak dále zůstává významnou evropskou zemí s historií i budoucností. Studenti i pedagogové diskutovali s Petrem Machem o Lisabonské smlouvě, Benešových dekretech i migraci. Zvažován byl i ideální model státu, sporné zavádění eura v některých zemích a především velmi reálné naznačení možnosti kvalitní budoucnosti i bez členství v Evropské unii. Po skončení besedy jsme Petru Machovi položili několik otázek. Čím má naše republika oproti jiným silné stránky? Já vidím v České republice takovou určitou normálnost a zdravý selský rozum, takže měl jsem možnost cestovat všude možně po Evropě, po západní Evropě, po východní Evropě, po Spojených státech, ale vždycky jsem se strašně rád vracel do České republiky, která mě připadá prostě taková normální ještě. Máte naopak z našich některých typicky českých vlastností strach nebo obavy? Typicky takový jako dobře přizpůsobitelní, že se nějak naučili pohybovat v Rakousku, Uhersku, nějak se naučili pohybovat v době komunistické vlády, nějak se naučí pohybovat i v dnešním systému a s dotacema a pravidly Evropské unie. Umí se nějak popasovat jak s novou EET, tak se zákazem kouření. Češi jsou dobře přizpůsobiví, což na druhou stranu je brzda pro jakoukoliv reformu. Prostě Češi spíš jako dobře, pravidla nám někdo nastavil, tak se v nich naučíme pohybovat a trošku to brání tomu změnit věci k lepšímu. A kdo by měl být inspirací českým lidem? Tak já myslím, že my máme být na co hrdí, že máme významné osobnosti, takže mým velkým vzorem je třeba Karel Havlíček Borovský, který se občansky angažoval a dokázal si vydávat vlastní časopis. Takovým velkým vzorem je třeba Tomáš Baťa, někdo, kdo začne z nuly, dokáže pozvednout svůj podnik a ještě má pevné morální zásady. Kromě své práce stále přednášíte studentům na vysoké škole. Co byste popřál studentům Hlinického gymnázia při volbě oboru studia, při volbě budoucnosti? Tak zaprvé jim přeju, aby úspěšně udělali maturity a aby se dostali na tu školu, kterou chtějí a že třeba nemusí ani pokračovat, že člověk může být úspěšný i bez školy, aby neměli jenom takovou školu, kterou 5 let proflákají. Přeju jim, aby jim ta škola nakonec k něčemu byla.